se pískat. Umíte to kornelukově pískat? Správně, vidíme, jo? Neslyším. Pravé křídlo. Tam se paní dloube doma v nose, chápeš tam? Tak ještě raz pojďte. Aha. Hože. Tak vidím, že se vám to strašně líbí. Prosím vás, já vás poprosím o spolupráci. Já si vás rozdělím korne v Sokolovně na dvě půlky. Jo? Tam vzadu od slečny s dvojkama bude levá půlka. A tak to byl chlap, sorry. Synku, určitě to roste hodně rychle. A tu bude pravá půlka, jo? Starosta a všetci, jo? Tak starostka. Levá půlka, vy opakujte prosím vás po mně. Aha! Bude spát jste mohli doma, ne? Pojďte. Aha! Dobré. Nějaký pozdní reflex, ne? A pravá půlka, vy zробte jak ten synek, co byl superstar v porotě, jako si ten falešný kříž z Bížu z Jablonce a ten rytmus, jo? Tak normálně si dej pravou ruku, Parkinsona a zrobíš a je! No pojď, pravá strana a je! Ne ať je, ty! Ty půjdeš ať je tam dozadu. A je, no. Prosím vás, důležité, která půlka bude hlasitější a po mojím vystoupení ode mě panáka zdarma, jasné? Napíšeme to na Tomáša. Trošku kajtru mi dej více, nebo do poslecha, díky. Takže bacha je tu zkouška. No. No, to bude hodně zajímavý večer. Co chceš, Luko, že? Já jsem se ptal, hej, kolik tu bude lidí, ne? A Tomáš mi říká, asi tak 300, 400. A říkám, a kolik potom má obyvatel? Asi tak 300, 400. Rozumíš, celá vesnica přišla. Vyprodaný na rudu, no, tak to fajn. Takže prosím vás, pravá půlka se polepší, jo, bo jinak chlastat bude jenom levá půlka. Jdeme na druhý sloku. Když si ráno Radka otevřu a do sebe stánku potáhnu, tu šosu happy. Ne, ještě ne. Ti dám signál, kurve, neskakej do toho. Vy tu máte hodně těch cipů, kurve. Kaj jsem skočil, jo. Když si ráno Radka otevřu a do sebe stánku potáhnu, tu šosu happy. You bude happy. Vykopu svoju starou z baraku a pak mám všecko fajně na háku, tu šosu happy. You bude happy. A bacha, teď vaše chvíla. A žije! Ty si, tak ty si levá půlka. Starost, kapučko. Nevadí levá půlka, výborně 1-0 pro vás. No, ještě raz kurve, jo, bacha? Oh yeah! Prý, oh yeah. Ty tu nejsi na nedvědovi, ty. Dobře, 2-0 pro levou stranu, výborně. Už se pomalu pernetíček nalívá, jo? Zelená. Tak druhá sloka. Pak na šachtě spadá do dolu. Člověk si to brýně mít budu, to budu happy. Jo, kurve! Happy, jo, synko? Půli. Po robotě rychle na bazali. Ani to pičo zase rozvalí, no budem happy. Jo, kurve! Díky. A bacha refrén. Ostrava, to je fajn město pro všechny. Fajn město pro všechny. Tak si se
všetci happy, zrazu jsme v říti. Ostrava, to je fajné město pro všechny. Fajné město pro všechny. Tam jsme všetci happy, 3-0! Poslední sloka, to už asi nedoženete, sorry. Ale jako dobře, dáme poslední kolo, dáme za 3 body, jo? Buď to remíza nebo 6-0, jasné, tak se snažte, kurde, jo? Pak nás to dolní zajdem s chlapama. A sakra stále fajně, s chlapama to budeme happy. Jo, kurde! Tady tam robí nějaká marketa. Chce být sám, chce jít do světa, tam bude happy. Jo, kurde! A všetci leva pravá, Ostrava, to je fajné město pro všechny. Fajné město pro všechny. Že se to vůbec říká za 3 body. Tam jsou všetci happy, 6-0! Celá levá půlka má u mě panáka zdarma, jasné? Jo? Příští rok, až přijedu, tak se domluvíme a na baru se sejdeme. Ještě mě napadla taká nová sloka, jo? Taká improvizace. Lukově, v té fajné Sokolově na Vlakovce, tam jsou kurde úplně všetci, aj co sedí, aj co stojí happy. Lukově jsou všetci happy. Na Vlakovce jsou všetci happy. Lukově, na té fajné akci v Sokolově na Rudíkovi, tam jsou všetci babi svojí doma, jsou doma úplně happy. Lukově jsou všetci happy. Lukově v té Sokolově na Vlakovce jsou všetci